Ahojte, tak ja vás vítam pri dnešnom špeciálnom videu. Väčšinou tu mám hostí live pri sebe. Bola by som veľmi rada, keby sa to dalo aj v tomto prípade, ale žiaľ s Terkou sme trošku v iných republikách. Ale veľmi sa teším, že nám vyšiel tento rozhovor a som vďačná v tomto prípade za techniku, na ktorú sa veľakrát sťažujem, ale teraz nám veľmi pomohla. Takže ja tu vítam Terku z profilu, určite ju poznáte, z profilu Sme zdraví, alebo Ahoj, ja som psychosomatika, možno to poznáte skôr pod týmto názvom. A ja by som jej hneď na začiatok dala priestor, aby sa nám trošku predstavila, aby si nám povedala, ako si sa dostala vôbec na túto cestu k tejto psychosomatike a celkovo niečo o tebe. Takže ahoj, vítaj. Ahoj, moc děkuji za pozvání, Patry. A já vám to tak nějak pokusím se vám to v rychlosti shrnout. Já vám na začátek povím, že mám vystudovanou zdravotní školu a už tehdy mi to tam přišlo takový zvláštní, že se vlastně učíme jenom o nemocech. A každý předmět byl jenom o nemocech, nicméně vystudovala jsem to, následně jsem se vydala cestou té psychosomatiky a celostní medicíny a to mi bylo příjemný. Už jenom z toho důvodu, že asi v 15 letech mi pan primář tady v Budějovické nemocnici diagnostikoval policistické ledviny a policistické ledviny je taková silná, velká diagnóza, ještě když mi k tomu přidal, že se nedožiju 30 let, že policistické ledviny nejdou operovat a vlastně budeme jenom čekat. Takže jsem dostala jako velmi mladá dívka takovouhle těžkou diagnózu. Nicméně 30 let mi bylo, takže jsem to zvládla. Zvládla jsem se vyléčit a říkala jsem si, že pokud to umím já a umím pracovat se svým tělem, umím si ho navnímat, samozřejmě je to proces, je to cesta, a tak bych ráda pomohla tady tu osvětu dát do světa. Protože věřím tomu, že mnozí z nás nebo mnozí z vás mají v sobě vzadu takovej ten kód, já můžu pro sebe něco udělat, ale třeba nevím jak. Hledám tu cestu, ale ještě jsem nenašla tu správnou, ale hledám. Což si myslím, že je takovej ten základ. A díky tomu vlastně jsem si řekla, že to chci šířit a že to chci šířit zadarmo, takže jsem si vytvořila profil Buďme zdraví a píšu vlastně za ty nemoci směrem k těm adresátům, aby si to mohli vzít co nejvíc osobně a najít si tam ty svoje skryté informace a řešení toho svého problému nebo traumatu nebo těch emocí. Zkrátka cokoliv, co dělají sami proti sobě a jsou sami sobě nepřítelem, ať většinou mají vždycky dobrý důvod. Mhm. Wow, toto je úplne že krásne vysvetlené, ale mne sa ešte stále žiada, že trošku viac, keby si nám priblížila, že čo je to tá psychosomatika, že či teda naozaj každé to ochorenie má nejakú tú hlbšiu príčinu, lebo veľa ľudí tomu stále neverí a každý si proste povie, že ale tak to je dedičné a tak ďalej, vieš. Ano, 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 poslouchám to dennodenně. A psychosomatické onemocnění je stav, kdy ten člověk dlouhodobě nevyslyšel volání té svojí duše. To znamená, že opravdu ten člověk jde sám proti sobě. Musí přijít nemoc jako informace, jako nějaký zpomalení, jako nějaká stopka, a u kterého se vlastně to volání té dušičky připojí. Vy se neposloucháte. Pokud jste nemocný, tak se neposloucháte a je důležité, aby ta nemoc přišla, aby vás zpomalila a dostala tu pozornost vaší. Protože aby člověk mohl ochořet nebo celkově tam mohla propuknout jakákoliv nemoc, a to se bavíme o rýmu, ale třeba i o těch těžkých nemocích. A je to dlouhodobě. Takže to neznamená, že pokud já jeden den nesouhlasím s tím, co dělám, tak zítra nebudu nemocná. Je to proces. U někoho se to skládá desítky let, u někoho měsíc. Jo, tam potom zase záleží, jak ten člověk je citlivý a jak moc ví, že jde sám proti sobě. V nějakých odborných kruzích se připisuje příčina nějakých 80% těch tělesných potíží té psychosomatice.
Z mý praxe, co jsem si tak navnímala, si troufám říct, že to je 99%. Ale to nechám na každýho z vás, jak si to chcete vyložit. Nikomu nic nenutím. A mezi faktory, které přispívají k rozvoji toho psychosomatického onemocnění, patří hlavně strachy. My teď žijeme v době, kdy máme strach už téměř ze všeho. Máme strach se prosadit, máme strach někomu říct ne, máme strach se mít rádi, protože tlak sociálních sítí a médií neuvěřitelný.